Vítáme vás u další ze série rozhovorů tady na kanálu Inovace republiky. Udělalo se jaro, byl první jarní den, tak jsme v centru Prahy, tak nám odpusťte ten ruch ulice. A já jsem moc rád, že se můžu setkat u jednoho z dalších rozhovorů s panem doktorem Jaroslavem Truxou. Dobrý den, Jaroslave. Dobrý den. My jsme dlouho hledali ten čas společného setkání, tak já moc děkuju, že se můžeme takhle potkat k rozhovoru. Nemáte za co. Vy jste výzkumníkem v Biocevu a já se vždycky všech ptám, jak jste se dostal k práci vědeckého pracovníka. Co vás k tomu přivedlo? Jaký osud? Jaký osud? No tak já už vlastně odmala mě vždycky zajímalo všechno, co souviselo s přírodou. Takže jsem pozoroval a sledoval a vlastně jsem se pak dostal k tomu, že jsem studoval přírodovědeckou fakultu a pokračoval jsem v té nějaké dráze, ale ta prvotní motivace je vlastně pochopit a nějakým způsobem rozumět tomu, jak ty věci fungují. A já jsem vlastně většinu své profesionální kariéry zabývám metabolismem železa a o tom vlastně není tak známé téma, o kterém se hodně hovořilo, ale my vlastně jsme vymysleli nějakou zajímavou strategii, která by mohla pomoct léčit rakovinu, která právě je založena na tom, že ty rakovinné buňky potřebují železo k tomu, aby vůbec se mohly jako dělit, množit a i hýbat, aby mohly migrovat. A centrální vlastně úlohou v té regulaci toho metabolismu železa v těch buňkách mají mitochondrie. A mitochondrie jednak to železo spotřebovávají a používají, ale jednak vlastně vytváří určité formy toho železa, které ta buňka jako používá. Takže když my jsme schopni tohle zablokovat, tak ta buňka vlastně není schopná se dál dělit. A je to podle mě velmi zajímavá strategie, jak se k tomu postavit, která zatím nebyla vyzkoušena, tak věříme, že se dostaneme někam dál a že to eventuálně někomu pomůže. My i tady přes příběhy mnoha vlastně vědeckých pracovníků, akademiků, tak sledujeme, jak zajímavé je vědecké prostředí v České republice, jak ohromné know-how má naše země. A vlastně i historicky, když se člověk podívá, my jsme tady v jednom rozhovoru probírali vlastně výzkum v souvislosti s HIV například. Ano, ano. A mnoho dalších příběhů. Jak vy koukáte na to, že se české know-how z vědeckého prostředí využívalo či nevyužívalo v těch posledních dvou letech při té celospolečenské situaci? No, já to vnímám tak, že já mám pocit, že těch dat přímo, jako tak, pokud se bavíme o těch situaci, ty dva roky, zase nemám pocit, že to bylo využito tak, nakolik mohlo být. Jako, že mám pocit, že vlastně tady vznikaly práce, které byly přímo z naší populace vlastně jako potvrzeno něco. A mám pocit, že ta odezva jako tady na to příliš velká nebyla, že se spíš čerpalo z těch zahraničních zdrojů. Ale ono se často říká v Čechách, že my si nevememe tu inspiraci ze zahraničí, ale že jdeme jakousi vlastní cestou. Někdy je to dobře, někdy je to potom náročnější, krkolomnější. Jak vy koukáte na to, kdybyste to měl vlastně shrnout? Jako nezávislý pozorovatel, ale přeci jenom člověk, který má vhled do vědy. Já si myslím, že máme velmi šikovné vědce a právě tím, že jsme schopni jako se na to dívat z trochu jiného pohledu. A já jsem vlastně pracoval na postdocu v Americe a musím říct, že vlastně ten potenciál, který jsem tam viděl, byl hlavně jako v komunikaci a kooperaci těch lidí a těch financí dohromady. A já bych řekl, že u mnoha těch věcí vlastně tam bylo to prvotní nadšení, že jako něco uděláme nějak. A když to nešlo, tak se na to tady vlastně potom řekl, aha, tak nejde, nebudeme to tak dělat. A já mám pocit, že jako možná ne specificky, ale
v těch Čechách ten přístup mnohdy je hodně inovativní, že vlastně se jako opravdu přijde s něčím, co ještě nikoho jiného nenapadlo. Ale někdy bývá problém s tou realizací. Jako sehnat na to ty peníze, motivovat ty lidi a jako dotáhnout to někam dál. To prostě si myslím, že jako v tom ještě rezervy jsou. To znamená ten transfer té myšlenky nebo transfer té technologie té do praxi. A to, aby vlastně, a to asi není jenom český ten fenomén, pokud to je skutečně něco velmi, řekl bych, out of the box, jako něco, co nezapadá do úplně toho paradigmatu, tak jak je to vnímáno, tak je vlastně problém na to se na ty peníze, protože ty lidi, kteří jako přemýšlí trochu jinak, tak vždycky to musí projít nějakým recenzním řízením a ti lidé, kteří to nepochopí, to potom samozřejmě nepodpoří, protože jako úplně nerozumí tomu, co tím ten člověk chtěl říct. A je to, jako buď to je samozřejmě tím, že to není dobře řečeno a komunikováno, ale někdy to je tím, že prostě je to natolik složité, že se to těžko přiblíží někomu, kdo jako není ten odborník v tom. Jo. Takže myslím si, že potenciál máme velký a teď jako je potřeba to i podpořit jednak finančně a i nějakým tím, že vlastně to bude zajímavé a prestižní a ty lidi jako tím se někam posouvají a bude to ta společnost vlastně vnímat pozitivně. A to proto si myslím, že asi proto tady taky sedím, že to by měla být jedna z hlavních věcí, jako kam se můžeme posouvat dál, že jo? Jako nemůže být montovna Evropy, ale máme tady spoustu prostě chytrých lidí a měli bychom se zaměřit na to, jako kam se posouvat dál, co vlastně můžeme přinést a aby to bylo vlastně inovativní, ale něco to přinášelo. Jaroslav, já jsem moc rád, že o tomhle hovoříte. My jsme to tady v jednom z rozhovorů ze série rozhovorů s panem doktorem Zdeňkem Hostomským rozebírali, že oni vlastně se starají, pečují o ten odkaz pana Holého. Ano. A tam je vidět, že na jejich příkladu, že to funguje a my rozhodně k tomuhle tématu se budeme nadále vracet, protože i v souvislosti s ekonomickými otazníky v tom transferu technologie je obrovská příležitost pro jakousi novou ekonomiku naší země. Když se vrátím ale vlastně k tomu vědeckému prostředí jako takovému, ano, kde vy se intenzivně pohybujete, máte zkušenosti ze Spojených států, České republiky a dalších zřejmě evropských projektů, tak ono se říká, že věda je součást kultury a má stát vlastně na svobodném prostředí. Je ještě to svobodné prostředí a svobodná diskuze v tom současném období? Já si myslím, že je, že pořád je možno diskutovat, ale dostali jsme se podle mého názoru jako hodně na hranu. Já si myslím, že, jak byste to pojmenoval, ta diskuze je strašně důležitá, i kritická diskuze. A myslím si, že ta věda se vyvíjí přesně tím, že vlastně se mezi sebou, řekněme, určité názorové školy svým způsobem střetnou a tříbí se to, a zjišťuje se, které ty poznatky jako fungují, sedí, jak to reálně je a na základě toho se můžeme posouvat. Ale pokud převládne pouze jako jedna pravda, jedno tvrzení, tak se nebudeme posouvat. Já myslím, že prostě ta diskuze a komunikace je v té vědě hrozně důležitá. A z toho mi bylo smutno, že jsem měl pocit, že kdokoliv má trochu jiný názor než ten mainstreamový, tak je rovnou označen za někoho, kdo prostě věcem nerozumí, neměl by se k tomu vyjadřovat, nemá tu kompetenci. Myslím si, že by to mělo být otevřené, že by ty lidi mohli říct svůj názor a mělo by to být ale podloženo argumenty jedné druhé strany a pak se samozřejmě ukáže, pro někoho bude mít pravdu jeden, pro někoho bude mít pravdu druhý. Ale někam se to bude posouvat. Mě to, protože jsem komunismus zažil jenom jako kluk, tak mi to trošku připomínalo takové to, jako existuje jedna pravda a žádná další ne.
A vy jste jako vědecký pracovník, ale zároveň jako aktivní občan sledoval třeba některé statistiky, některé datové sady třeba i ano. z kolegů Smyslab nebo jsem, jiných organizací. UZIS bohužel občas jako ty ano. data úplně tak nepouštěl. To jsem sledoval a přišlo mi, že právě je zvláštní, že vlastně ta skupina kolem Smysl se tam dle mého názoru relevantně ptali na to, že oni vidí teda tento trend, takový trend, jo, snažili se k tomu přispívat, co by to mohlo znamenat, jakým způsobem by to mohlo ovlivnit to, jak se teda chováme k tomu. A nemám pocit, že se to vlastně nějakým způsobem odrazilo potom v té reálné situaci, že by to někdo bral reálně vážně. To na tom bylo jako smutné, protože si myslím, že tam z toho bylo evidentně vidět, že jako jsou jistá data, která se potvrdila nejen u nás, ale i jinde, že lidé, kteří prostě tím covidem prošli, někteří i opakovaně, tak to neznamená, že nemůžou se nakazit, ale je tam velmi vysoká pravděpodobnost, že prostě neskončí na té jipce, nezatíží to nebo zdravotnictví neúměrně finančně a že vlastně nejsou jakoby rizikový z hlediska tohohle socioekonomicko-společenského, jo? Že vlastně bychom se měli cílit na ty, kteří skutečně, kde hrozí to, že prostě budou umírat a bude problém. Že? Co vás za ty poslední dva roky nejvíce překvapilo? To já teďka při tom jakési inventuře toho státu, co se ukázalo, že funguje, nefunguje, tak se ptám častěji záměrně. Co mě překvapilo? No tak těch věcí bylo více. Mně přišlo, že vlastně ta, ano, pobyty je každý generál, ale že mnoho těch věcí z mého pohledu bylo až diletantsky jako řešené. Že opravdu nedokážu posoudit, nakolik ty lidi neměli informace anebo nebyli kompetentní, ale přišlo mi, že některé výroky, jako třeba, které vypustil pan ministr zdravotnictví, třeba byly z mého pohledu úplně neopodstatněné a žilo si to svým životem. A myslím si, že co bylo velmi smutné, byla vlastně, že místo, aby to bylo tak, že ta vláda nějakým způsobem nalezne tu cestu, jak z toho ven, tak spíš ztratila důvěru těch lidí, protože jako to, co platilo ráno, neplatilo odpoledne a neplatilo následující den. Jo? Jakože vlastně ta komunikace zase, ta komunikace nebyla dobře. A jako ruka nevěděla, co dělá noha a nebylo to provázáno. A druhá věc je, nakolik teda bylo nasloucháno těm odborným názorům, stanoviskům a datům. Taky si myslím, že tam jsou věci, které prostě byly trošku přeinterpretovány a nebyla to úplně reálně pravda. Ale myslím, že svým způsobem i ta jako odborná společnost a ty věci, protože je dobře, že se k tomu samozřejmě nějakým způsobem vyjadřovali, tak tím, že každý měl naprosto jiný názor a každý kategoricky svým způsobem říkal, že to je nějak, tak si myslím, že ta jako ten běžný člověk vlastně ztratil tu důvěru i v tohle, protože měl najednou pocit, že vlastně oni tomu taky nikdo nerozumí, protože každý říká něco jiného, tak vlastně nevíme, jak to je. A z mého pohledu někdy mi přišlo, že pak to je skutečně spíš věc politická a ne to, že se snažíme reálně řešit tu situaci a že se snažíme najít východisko, které bude fungovat. Ale máme nějaké zadání, jak to dělat. My jsme zhruba před měsícem, když jsme tady v tomto domě točili rozhovory k současnému dění ve společnosti, tak jsme řešili úplně jiný témata. A v podstatě ten problém, který byl, vlastně obrovské rozdělení společnosti, tak najednou zmizel ze dne na den. Vlastně malý problém nahradil jako ještě větší krize, nebo jak to říci. A jak vy koukáte na to vlastně celospolečenské dění, protože zažíváme dobu, která prostě se těžko srovnává s něčím jiným. Přesně. Vlastně se ukázalo, že něco, co jsme považovali za velký problém a
problém to je. Kdybych se ještě k tomu vrátil, tak si myslím, že ten velký problém byla pak ta segregace těch lidí na základě něčeho, co z mého pohledu nebylo zcela jako jasně potvrzeno a definováno, ale prostě udělala se vlastně dělící čára mezi tím, že člověk, který není očkován, nemůže vlastně nic a ten, co je očkován, může všechno, přestože oba můžou šířit. A bylo to vlastně tou společností svým způsobem přijato, jakože nedá se nic dělat a jako v rámci toho, že se někam posouváme, to tak má být. A to byl jako první jako takový nějaký náhled, který ukázal na to, že nejsme úplně ve svobodné společnosti ve smyslu toho, že teda každý si může nevím, jak bych to správně teď jako vyjádřil, ale že vlastně to není pro všechny, ta pravidla neplatí stejně a to už rovnou je pro mě diskriminace. A no, teď přišla ta situace, kdy je ten konflikt na Ukrajině, který to zastínil samozřejmě tím, že je to věc, která se týká minimálně Evropy, ale spíš celého světa, což ten covid taky, ale asi to nikdo nečekal v tuhle chvíli, že to takhle vygraduje. No opět si zase musíme nějakým způsobem jako říct, o co tady teda jde a co je to zásadní. A jako, já myslím, že furt je to i ta svoboda. Jako o tom, že jako někdo se rozhodne, že jeho vize je nějaká, a chce za ní jít a někdo jiný mu řekne, tak to nebude. A pošle tam ty tanky, no tak a my se musíme teď jako srovnat s tím, jestli je to něco, co chceme akceptovat. Myslím si, že většinově to nechceme akceptovat, že máme i tu historickou zkušenost, jak z roku 39, kdy nás obsadili Němci, tak z roku 68, kdy nás bratrsky osvobodili země Varšavské smlouvy, včetně toho Ruska. A takže, protože já jsem rok 68 nezažil, tak to vnímám velmi silně. Beru to jako prostě opravdu něco, co v té vizi společnosti, jakou bychom asi chtěli mít, prostě místo nemá. No a dneska máme pražské jaro 2022. Ano. A doba se hodně proměňuje vlastně tou inventurou, jakou si je vlastně ta doba covidová i teďka, ano. Bohužel ten válečný konflikt. Kdybyste vy jako občan měl pojmenovat jakousi vizi, jak z tohohle ven? Já vím, že to je těžká otázka, ale záměrně jsem v rámci tohoto mediálního, sociálního experimentu ptám více do osobností. To je těžké, jak z tohohle ven. Já furt si myslím, že jako bychom měli vést tu diskuzi, měli bychom komunikovat tak, abychom se slyšeli. A ve své podstatě tam trošku nám, mám pocit, chybí jistá pokora, že jsou i věci, které nedokážeme tak snadno nalajnovat, když to tak řeknu, že něco nás přesahuje, že prostě tak jak u toho covidu, je to prostě virus, který se objevil, nějak se chová, něco dělá a my jsme vždycky až v závěsu. On jako má vždycky jako ten čas před námi, že jo. On jako zmutuje, změní se, funguje jinak a my se musíme přizpůsobovat a musíme hledat. A tady je to zase o tom, z mého pohledu, jasně nastavit ty červené linie, kam až teda můžeme zajít nebo ne. A jestliže teda to vidíme jako konflikt, který do té Evropy nepatří a něco, k čemu třeba je se silně vymezit, tak ale musíme přijmout i tu druhou stránku věci, že pokud se rozhodneme, že nebudeme brát teda ruský plyn nebo ropu, bude nás to sice něco stát, ale má to smysl. Jo, jakože nemá cenu podle mě hledat nějaká jako strašně složitá řešení, ale nějak se vlastně vnitřně rozhodnout, kam směřujeme a co je ten náš cíl. A jestli to je svobodná Evropa, tak se podle toho musíme zachovat. Když bych se zeptal i na vaši osobní vizi, protože vy jste na začátku rozhovoru vlastně přibližoval
vaši práci ve výzkumu, ano. A jsou to velice zajímavé věci, velice zásadní taky pro společnost. Vlastně to, co jste zmiňoval, výzkum v souvislosti s léčbou rakoviny. Ano. Jaká je vaše vize, co byste chtěl? Já vidím, že máte takovou tu i osobní pokoru, ale kdybyste nám mohl nazdílet, byl velmi rád, kdyby se ukázala ta naše inovace, ten náš nápad jako, řekněme, základ toho, kam se může ta léčba té rakoviny posouvat dál. A aby se to vlastně dostalo potažmo i k lidem, kterým to samozřejmě pomůže. A to je jako jedna vize toho, že to skutečně někomu jako pomůže. A druhá je to skutečné porozumění a pochopení toho, proč to funguje, jak to funguje, jak to můžeme vylepšit, což nám vlastně může pomoct v tom jako nalézt i nějaké další jiné způsoby, jak na tu rakovinu řekněme vyzrát, ve smyslu toho, že budeme schopni prostě najít zase nějakou achilovou patu, řekněme, protože ta naše látka, to, co my vyvíjíme, se zdá být velmi nadějné, ale takových podobných látek bylo mnoho. A ta jako dostat se z té fáze, kdy je to otestováno nejdřív jenom in vitro, pak na nějakých myších až k těm pacientům, to trvá hrozně dlouho. A strašně moc látek vlastně neprojde tím, protože buď nefungují dobře, nebo jsou toxické, nebo způsobují nějaký jiný problém v tom organismu a tak. A my vlastně tímhle se snažíme najít nějaké další možné cíle, jak třeba kombinovat věci. Protože ta vize toho, že jedním vylečíme všechny typy rakoviny a na všechno to bude fungovat, příliš reálná není, přestože tohle zrovna je jako něco, co každá ta rakovinná buňka potřebuje, ale určitě si najde nějaké způsoby, jak s tím trošku hýbat tak, aby třeba přežila. Ale když budeme vědět, co vlastně se stane reálně, jaké změny v té rakovinné buňce jako nastanou, k čemu ona pak bude víc citlivá, tak jsme vlastně schopni to použít proti ní a zkombinovat věci tak, aby to právě nebylo toxické, aby to třeba byly látky, které už se používají klinicky, ale nejsou třeba tak účinné a tohle tomu může pomoct. A to všechno dohromady vlastně může se posunout do toho, že se do toho horizontu toho, že to někomu pomůže, můžeme dostat trochu dřív. Ale potřebuje to samozřejmě peníze, potřebuje to výzkumnou práci a odhodlání. Jaroslav, já moc děkuju za přiblížení vašeho příběhu i projektu, na kterým pracujete. Jsou to neuvěřitelně smysluplné věci. A přejem, ať se vám co nejvíce daří ve vaší práci. A je to vlastně velká odměna poznávat lidi, jako jste vy, protože to člověk vnímá jako tu budoucnost toho, co dál. Děkuju. Já nevnímám to tak, že bych byl nějak jako výjimečný, ale snažím se dělat to, co mě baví, a dělat to poctivě. A já myslím, že kdyby to každý dělal, tak se dostaneme někam jinam. Tak tohle přejeme do veřejného prostoru, ano. Našim zástupcům ve veřejných funkcích. Ano. A já moc děkuju za rozhovor, za setkání. A vám, který sledujete tyhle rozhovory a pakliže vás to nějak zaujalo, tak určitě šiřte mezi své další přátelé a nebo nás případně podpořte i finančně. Budeme rádi, aby jsme mohli točit dál a dál. Baví nás to. Díky moc za váš čas. Taky děkuju. Bylo to příjemné.